Tak, teď vidíte, hej, teď tady máme tady vodku, cigarety možná došly, ale máme i další. Takhle vypadá z toho, vole. Jakože cigarety, vole, ty vole. Jo, pojď se podívat do té lednice, jestli máme něco najít. To jako máme i novou mikrovlnku. Dobří lidé se složili. Tak vidíte, ty vole. Máme tady úsedek kostýmu, až budeme chtít jíst. Tady je bíra, vole, a tady ty srandy, no. Vezmeme si pivo. Je to Kozel, jakože dobrá firma, Kozel je nejlepší desítka. Ty vole. Tak vidíte, no. Nejsem žádný Praháč, tak máme tady nějaké no, je tady to jídlo, jako. A dívejte, bylo smažený sír Gouda. Což si myslím, že je dobré jídlo a další sračky, ty vole. Takže na pohodu a lidé, mějte se hezky, čusán.